Francii, když řekneš Francouzovi, ahoj, pohodněš to a řekneš mu, já mám nový byt. Jo, byt je prostě nejprostší záležitost. O Francouzovi byt, to je hustě a přirozený. Byt, jo, byt, jo, nový byt. Byt je prostě vůzání, že jsem tu, ale to hodně, vůzání. Takže protože bych to zavěděl, nemusím hodit daleko, protože každý zná. No, pěkně to třídíš ty ponožky. Jo, jo. Sofi, jdeš mu pomoct? Co? Ne, ok. Sami. Samčo. Nepapej to. Chytila jsem tě. Samčo. Sami.